Je lepší investovat do akcí nebo do zlata? Co je výhodnější? Tábory investorů se často dělí na nesmiřitelné zastánce akcí a zlata. Z mého pohledu to není správný přístup. Obě aktiva mají své místo v každém portfoliu, jak velký má být jejich podíl, záleží ale na vývoji ekonomického cyklu. Abychom pochopili, jak tato synergie zlato versus akcie funguje v portfoliu, pojďme se podívat na hlavní charakteristiky těchto aktiv. Vítejte na našem kanále. Pokud jste zde poprvé a zajímají vás čerstvé aktuality z ekonomiky a vše o drahých kovech, tak zvažte odběr našeho kanálu. Pravidelně publikujeme videa na tato témata a díky vašim odběrům a lajkům nám pomáháte produkovat další edukativní videa. A teď již zpět k tématu. Akcie bývají považovány za základ každého investičního portfolia. Předpokládá se, že jejich hlavní výhodou je skutečnost, že generují dlouhodobě vyšší návratnost než jiné druhy aktiv. Domnívám se ale, že na vysoký růst akcí se nelze zcela spolehnout. Je to dáno tím, že hodnota akcí konkrétních firm se odvíjí od jejich úspěšnosti na trhu. Obecně se tedy doporučuje držet v portfoliu akcie z různých odvětví, jako jsou technologické, industriální, zdravotní, agrikulturní a další. Díky této diversifikaci jsme pak lépe chráněni vůči náhlým výkyvům v ekonomice, jako například v roce 2020, kdy COVID kompletně zmrazil industriální výrobu kvůli restrikcím, což se projevilo následně prudkým propadem v tomto sektoru. Naopak technologický průmysl zaznamenal mnohem rychlejší zotavení a zároveň růst. Bylo to díky tomu, že mnoho firm se muselo adoptovat na home office, což všeobecně vedlo k technologickému posunu pracovních postupů a k digitalizaci v mnoha firmách na světě. Také jsme měli možnost zaznamenat trend, kdy mnoho investorů po celém světě začalo investovat převážně do zdravotního průmyslu, a to především kvůli vakcínám, testování a ochranným prostředkům proti COVID-19. V momentě, kdy je investor takto jednostranně zaměřený pouze na jeden sektor, který mimochodem je v případě mnoha firm neziskový a závislý na dotacích od státu a investorů, aby vůbec mohl financovat svůj výzkum, tak se zbytečně vystavuje riziku ztráty svého majetku. Z poslední doby může být takovým případem nečekaný propad hodnoty akcí společnosti AstraZeneca, které dolů srazila mediální kauza daná problémovými vakcínami. Nicméně univerzální doporučení pro podíl jednotlivých druhů akcí v portfoliu v principu neexistuje. Vždy záleží na toleranci investora k riziku, investičních cílech, časovém horizontu a také místu zemi, kde investor žije. Výhodou akciového investování bývá často vysoká likvidita trhů, která umožňuje nakoupit či prodat akcie prakticky kdykoliv. Nízké poplatky a možnost samostatného řízení portfolia jsou další plusy. Samozřejmě tedy v případě, pokud jsem zodpovědný a investuji s cílem a rozvahou. Mezi hlavní výhody řadíme dlouhodobé zhodnocení akcí, pravidelný příjem ve formě dividend a možnost diversifikace portfolia mezi jednotlivá průmyslová odvětví. Mezi nevýhody patří praktická nemožnost ovlivnění chodu společnosti, nízká informovanost retailových investorů a samozřejmě možnost bankrotu společnosti při extrémním vývoji. Investice do akcí vždy nese riziko tzv. Protistrany, což naopak u zlata, kdy fyzicky držím slitek nebo minci, nehrozí. Ovšem jedna z hlavních výhod obou aktiv je, že na sobě nejsou závislá a mají vůči sobě negativní korelaci. V současné době, kdy světové trhy kolísají, inflace roste, stagnuje ekonomika, zlato drží svoji hodnotu a naopak v těchto krušných časech spíše prosperuje. Nicméně samozřejmě to není jediný faktor, který působí na kontinuální růst ceny zlata. Jeden z dalších hlavních faktorů je jeho těžba. Odhaduje se, že za 15 až 20 let budou vyčerpána všechna dostupná ložiska v zemské kůře a tím pádem tak postupně porostou náklady na těžbu zlata, což vede k samotnému růstu ceny zlatého kovu. Pokud byste se chtěli na toto téma podrobněji podívat, určitě bych vám doporučil zhlédnout video, kde se bavíme o nedostupnosti zlata a problematice jeho těžby. Stačí kliknout do pravého horního rohu. Současně v dnešní době, pokud poměříme cenu zlata a hodnotu amerického akciového indexu Dow Jones, tak zjistíme, že je zlato velmi levné. Platí tak, že aby valuace zlata dosáhla úrovně před 10 lety, musela by jeho cena vystoupat na $4 000 za trojskou unci. I tak by ale bylo zlato hluboko pod svým valuačním vrcholem z přelomu 70. a 80. let. Co je ovšem důležité strategie, jak do těchto aktiv investovat? Určitě jste slyšeli slovo diversifikace, tedy pokud jste vášnivý investor. Nicméně není diversifikace jako diversifikace. Ne pro každého bude fungovat to samé rozložení portfolia, jako funguje pro Warrena Buffetta. K diversifikaci je potřeba přistupovat individuálně s ohledem na profil investora, na jeho příjmy a výdaje, celkový objem disponibilních prostředků a jeho cíle a potřeby. Moje osobní vnímání ideálního portfolia je tzv. Permanentní portfolio, tedy portfolio, které je připravené na všechny scénáře a je rozloženo mezi komodity, hotovost, akcie a dluhopisy plus investiční nemovitosti a pozemky. Podle toho, v jaké fázi ekonomického cyklu se pak nacházíme, se jednotlivé poměry mění. Pokud se nacházíme v období konjunktury, je poměr akcií, dluhopisů, nemovitostí, pozemků vyšší a komodit primárně zlata a stříbra nižší. V době krize negativního ekonomického cyklu anebo stagnace ekonomiky či v případě vysoké inflace je podíl zlata a stříbra vyšší. Takové portfolio je v principu připraveno na všechny scénáře, to jest na inflaci, deflaci, růst ekonomiky, pokles ekonomiky. Nicméně v současné mimořádné době stagflace, kdy roste inflace a stagnuje ekonomika, rozhodně platí, že ochrana majetku je důležitější než jeho růst.
Mimo to, ze všech aktiv typu akcie, dluhopisy, reality, kryptoměny a zlato je možné pouze u zlata konstatovat, že se nenachází v cenové bublině a jeho cena je tedy příznivá pro nákup. Toto byly zlaté novinky na téma zlato versus akcie. Děkuji za vaši pozornost a pokud se vám toto video líbí, zvažte odběr našeho kanálu a klikněte na zvoneček. Pravidelně publikujeme videa o investičních kovech a aktualitách dnešní ekonomiky, tak nic nepropásněte. Přeji všem mnoho investičních úspěchů a příště na viděnou.